Mám prázdnou nádrž, ty vole. Ani neroztočím. Ne, Tak stačí jenom můžu? ťuknout, no. Počkej, rychle na pilota, letím. Ty vole, vole, jste mi říš, že děláte jaký kokotiny, dementi. Již mě tady volali 10krát, vole. Ale tě to odpinklo? Ne, já jsem odešel sám. Ale mám rozum. Ale jste mě volali a pak jsme říkali, tak najdou vás vůli, když teď je paní důležitý. Takže má to, rozbitý všechny glas, engine, avionika na sračku, hlavně na sračku, rotor, ne, rotor žlutý. Ale už se to dá odstartovat. Už se to dá odstartovat, no. No, natáčím. Jo? Takže, jelikož naši admini jsou kreténi, tak to musíme udělat sami, no. No já. Ale vzalo to... Já si myslím, že to Helena nevzala moc dobře. To byl blbý nápad, no nevadí. Tady tu jsou. Jo, jsou to byla pičovina. Jeden to odnesl tam.